Dobrý den, jmenuji se Maria Grimová a jsem průvodkyní ve společnosti Bydly. Nacházíme se pouhých 10 minut od lázeňského města Teplice. Pokud hledáte klid, přírodu a procházky, tak tenhle dům je přímo pro vás. Bývalé hospodářské stavení se nachází v obci Lhanice. Interiér domu je zrekonstruovaný. Nabízí bydlení bez počátečních investic a komfort, který není běžnou samozřejmostí. V prvním patře se nachází prostorná bytová jednotka a v přízemí relaxační zóna se saunou a společenskou místností. Zajímavostí domu je soukromý klub s barem a pecí na chléb nebo pizzu. Nechybí zde ani udržovaná zahrada s jezírkem. Podle mého názoru po dokončení domu půjde o nadstandardní bydlení. Pokud hledáte takovýto výjimečný dům, zavolejte.